Čau lidi, já jsem Gen a vítejte u další části mého let's playe na hru Medieval na PS4. V minulém díle jsme porazili prvního bose, Stained Glass Demona, a teď máme před sebou level Return to the Graveyard. Takže se vracíme zpět na hřbitov. Ale dostaneme se do jiné části hřbitova. Kde jsou tam, tady jak nám píšou, Graveyard Guardians. Takže jsme se vrátili. Máme novou zbraň. Hned otestujeme. Tady máme hammer. Já ale nemám rád ty bezhlavé, ty previty. Já si vemu jinou zbraň. Klasický švort. Ano, už je tu máme zase ty idioty. Tohle na vás platí. Oni vždycky tak jako zakopnou a tam je ta příležitost na ně zaútočit. Ale moment. Tady se dalo pod těch rakvích nějak. Myslím si to dobře pamatuju. Ale jako doufám, že... Jo. Vyšlo to. Akorát nevím. Jo. Super. Who's a clever skeleton then? Remember that there are secret many area. Secret areas like this throughout the land of Galamir. Some offering more than just treasure. Takže tady je skrytá oblast, výborně. Super. Povedlo se. Budu pokračovat ve svém vandalismu. Vy previti. Výborně, další trofy. Dizzy Decimator. Ani nevím, za co to bylo, ale děkuji. Ano, dobrý den, chyběli jste mi. Mohl bych trošku používat ten štít, já vím. No, tady byla ta, co se dá dělat. Tohle je moc babělé. Let's try something else. Ho. I like this weapon. Štít? No co? Ano. Oh, silver shield. To je ten, myslím, nejlepší. Všechno máme. Už mám silver shield. To oni ubírají energie. To je šílené.
Jo, to jdu špatně. Tudy. Pojďte. Je tady? Čekat. Aha. Tady to zamkli. Ano, tam máme energii. Já si tam proto dojdu. Proč toho nevyužít? Výborně. Takže jo, tady. Počkat, tady máme knížečku. The living world lies beyond these skull gates. The master of the hilltop mausoleum, the stained glass demon, has possession of the skull key. No, ale ten máme my. Už ho nemá, ten demon. On byl tak laskav, že nám ho zapůjčil. Takže máme klíč. Začíná se mi to líbit. Já si dám švort. Protože proč ne? Stupid fool. Jo, oni spí ti psi. Moment. Ať ho neprobudíme. To je dobré. Jo. Tak, pak to tu máme, penízky. Dobře, dobře. Tady mám zase nějaké počteníčko. Want to be faster on your feet? Want to be able to bash down walls by charging into them? All you have to do is defeat the evil guardians of the grave and gain this new ability. Ano, získáme od těch Guardians of the Graveyard Daring Dash. To je hodně dobrá vlastnost. Ten Daring Dash se bude hodně hodit. Chalice? Jo, tady budou ti. Už se na vás připravuju. To jsou ale tupci. Kam utíkáš? Oni ale opravdu berou hodně energie. A to bylo i v tom originálu tak. No. Chalice. No, opět jsme viděli zblízka jeho uchvatný běh. Tak jo. Tady budeme, ano, tady máme ty kameny.
Moment. Penízky. Vyhal? Všechno musíme pobrat. Tam je ta brána. Ještě tady je obchodník. Obchodník s deštěm. A já mám všechno plné, takže nic ti nedám. Dobře. Vemu si švort. Už přemýšlím, co si vemu na ty guardiany. Protože nás čeká druhý boss. Tady by to mělo jít vzít s krátkou, já jsem to vždycky bral takhle s krátkou. No. Jde to. Co se budu vracet, ne? Let's do this! Vypadají dobře. Ty jsme taky už mohli vidět v traileru. Dammit! Boss fight. Takže vyzkoušíme toto napřed. No co je ale Guardians? Trošku jinak, tam nebyl takový kruh. To si nevybavuji. Dostal jsi. Pojď! No tak. Teď dostal krásně. Moment, to je trošku jinak ta bitva. A máme Daring Dash. Ačka, jak to bylo, ten Daring Dash? Aha, takhle. Daring Dash. No. Ačka, tady ano, si ještě doplníme. Easy as pie. Tak jo, byli jste silní soupeři, ale byl jsem lepší. Vše se změnilo mimo mrtvé město. V pohodě, to zvládnem. Já už jsem jednou zemřel, takže to nevadí. Tak to byl Return to the Graveyard. Ano, a máme opět Hall of Heroes. Ale teďka určitě zbraně nedostaneme, už jsme dostali Hammer. Teď bude zase nějaká odměna. Co mi povíš? Už nic? Už ti došla slova? Já mám všechno. Všeho přehršel. Tady určitě člověk netrpí nedostatkem munice a tak. To je pohoda. Give me money. On mi dá, myslím, říká peníze.
but I knew you'd pull through. Here, I have a little extra something here I can give you. To the old quest. You want it? Jo, takže jenom penízky. Dobrá tedy. Tady už se těším na Sword. Co nás čeká teď? Myslím Scarecrow Fields? Mám takový pocit. Strašákova pole? Ano. Ano. A nebo ne, tady si můžeme vybrat. Buď to Enchanted Earth, anebo Scarecrow Fields. Co si vyberu, se dozvíte v příštím díle. Já jsem Gen a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se a čau.